Na úvod bych se vám tedy představil. Já se jmenuji Jiří Hubáček a studuji v současné době v doktorském programu dějiny české literatury a teorii české literatury. A tématem mé disertační práce je obraz Indie v české literatuře a publicistice 19. století. Jak jste si asi všimli ze zaslaných materiálů a z anotace, tak Indie bude naším tématem i dnes. Není to ale, musím alibisticky říct, dáno pouze tím, že bych tady chtěl nějak jako mluvit to, o čem vím, co znám a tak podobně. I když asi taky trošku, ale zrovna právě Indie je v rámci té české literatury vlastně jednou z těch oblastí, která přitahovala prostě zájem po celou dobu, nebo prostě od počátku české literatury, a na které se zároveň ukazují hezky průsečíky některých jak stereotypů, tak některých vlastně dobově důležitých témat, která se pak netýkají samozřejmě jenom té Indie, ale svým způsobem rezonují v literární recepci i dalších orientálních kultur a možná orientu, nebo i nejen orientu, ale exotiky jako celku. Za základ nebo takovou osu toho svého povídání jsem zvolil v podstatě pět ukázek z literatury z různých období, počínají tedy středověkem v podstatě a končí někdy dobou před druhou světovou válkou, dobou první republiky, ale jsou to skutečně pouze zvolené ukázky, nikoli sice náhodně, ale prostě opravdu jedná se pouze o nějaký výsek, nějakou typologii. Je samozřejmě jasné, že v tomto malém prostoru nemůžeme ani zdaleka probrat celou tu problematiku jako takovou. Půjde tedy v následujících minutách o nějaký můj obecnější výklad s odkazy k těm textovým ukázkám, které jsem vás prosil, abyste buď měli před sebou, nebo jste si je prostudovali před tímto seminářem nebo přednáškou, prostě před touto hodinou, abyste zhruba věděli, o čem se v nich mluví. Zároveň se omlouvám za to, že jedna z těch ukázek je ve staročeštině a naopak jiná v bernolákovské slovenštině. Já doufám, ale my jako bohemisti na tohle máme občas trošku zkreslený názor tím, jak s těmi texty jsme ve styku, tak doufám, že se to dalo nějakým způsobem číst a bylo to srozumitelné. Nicméně samozřejmě budu v diskuzi rád, případně i za odezvu k tomu, jak ty texty pro vás byly jazykově uchopitelné. Pokud jde o recepci orientu v literatuře staročeské, tak tady samozřejmě je potřeba zmínit, že ta literatura je do značné míry závislá na cizích zdrojích a na zkrátka běžných stereotypech a i literárních památkách té doby rozšířených takřka po celé Evropě. My tady narážíme na problém originality a původnosti literárního díla, který, jak asi víte, nebo si pamatujete i z vás, kteří se literaturou nezabýváte, tak zejména středověk, ale v podstatě i raný novověk postuluje úplně jinak, než jsme tomu zvyklí dnes. Čili zkrátka, když se nám ve středověké nebo i raně novověké literatuře české objeví dílo, o němž my víme, že je překladem, nebo častěji spíš bychom neřekli parafrází nějakého jiného
literárního díla, které je třeba prostě původem anglické nebo italské, nebo prostě pochází jako z Evropy, nemůžeme to vnímat pouze jako překladatelský import, ale v té kultuře naší české je to pouze tím, že je to překládáno toho takzvaně vernakulárního jazyka, to znamená do staré, případně střední češtiny, tak to dílo získává daleko větší vazbu k nějakému tomu, řekněme, korpusu těch česky psaných textů. My totiž nesmíme zapomínat, že se nacházíme v situaci, kdy vzdělanecké kruhy samozřejmě a zcela běžně nejenom psali, ale i tvořili zároveň latinou. Případně se pak sem dostává i v poměrně zvláštní postavení němčina. Čili ona ta literatura psaná tou češtinou, tím jazykem považovaným za nějaké jakoby specifikum, tak je prostě nedílně svázána s tím středověkým, případně raninovověkým prostředím, ať už je svým původem překladová, anebo původní. Proto já jsem vám vybral jako první z těch ukázek několik kratších pasáží z cestopisu takzvaného, nebo tak řečeného Mandevila. Hned tady zase samozřejmě narazíme na několik dalších obecnějších problémů. Jednak to slovíčko takzvaný, tak řečený, prostě odkazuje na to, že my sice můžeme spekulovat o tom, zda jakýsi Angličan John Mandeville skutečně žil nebo ne, ale už těžko můžeme tvrdit, za skutečně podobné dílo sepsal a navíc ty jednotlivé verze toho cestopisu, jako máme dochovány jednak v latinských rukopisech, tak ale i v překladech do různých vernakulárních evropských jazyků, tak se poměrně podstatně od sebe liší. Tady narážíme na něco, co skutečně je svým způsobem, myslím, hodně signifikantní a důležité si uvědomit. Totiž pokud se setkáváme s takovýmto textem v podobné situaci, musíme si uvědomit, že nemůžeme na ten text pohlížet jako na určité kodifikované jednotné autorské dílo. Tím pádem diskuze o tom, zda, které se vedly, zda tento jistý Mandeville, pokud vůbec žil, tak zda ty země mohl vůbec navštívit, anebo že se dokazovalo, že je samozřejmě navštívit nemohl, podle toho, co v tom cestopise píše, ta diskuze je v podstatě irrelevantní. Ten text nemá být, i když to svým způsobem dává explicitně najevo, tak samozřejmě nemá být nějakým autentickým zachycením autorských zážitků cestovatelských. A tím se velice nápadně liší například, já nevím, od cestopisu Marka Pola nebo prostě podobný děl, která začínají teprve se profilovat v středověku. Daleko spíše můžeme na ten text nahlížet, na jakousi sumu toho středověkého myšlení týkající se právě orientálních zemí. A z tohoto úhlu pohledu je taky ten cestopis nesmírně významný pro nás. A to nejenom pokud byste se chtěli zabývat právě tou Indií, ale i pokud vás zajímají vůbec i jakoby představy o jiných orientálních zemích, pokud by vás zajímal právě středověk, tak tento cestopis skutečně do jisté míry, samozřejmě nedá se to říct v úplnosti, ale funguje jako takové, jako pěkné zrcadlo, jak můžete to vidět, je to takový jako trošku středověk v kostce, co se týče orientu. Já jsem vybral některé pasáže, v nich se hezky zračí některé, řekl bych, základní paradigmatické představy, které se tím cestopisem potom prolínají. A to je samozřejmě jednak jako naprostá geografická vágnost. My nemůžeme většinu těch zemí nějak jakoby dnes situovat, jsou to většinou země, které jsou prostě bájné nebo nejsou geograficky nějak situovatelné. Tomu taky odpovídá to,
co je pro středověké cestopisy exotických zemí tak typické a co bude ještě dále přetrvávat i do raného novověku. To znamená, že do těchto exotických a vzdálených zemí jsou také umístěváni, jak si řekněme, exotičtí a vzdálení obyvatele, konkrétně to, čemu se, jestli ten výraz úplně nelíbí, ale čemu se odborně často říká lidská monstra. To znamená, vlastně středověký cestopisec, středověce myslící autor umístěval, a je to opět zase v souladu jakoby zase se staršími antickými představami a tak dále, na to tady není úplně čas, na okraj obydleného světa v podstatě nebo známého světa, případně jakoby kam si za něj, do těch jenom mlhavě nějak jako známých oblastí. A je to poměrně přirozené. To, co je také z části lidské, ale z části samozřejmě není, ať už to jsou lidé, já nevím, s psími hlavami a máte tam zmínku v tom textu o těch třeba hermafroditních lidech nebo o těch trpaslících, zase o obrech a tak podobně. Tohle a v tom textu se to explicitně taky zmiňuje, samozřejmě jednak dráždilo tu představivost středověkou, ale jednak ono se to často vykládalo i v tom smyslu náboženském, že to je vlastně důkaz té jakoby nezměrné boží prozřetelnosti a boží moci. Potom mimochodem tady ty představy potom jakoby budou důležité, když třeba v raném novověku začne pronikání cestovatelů do jiných jakoby exotických zemí, do Ameriky zejména, protože se tam občas jakoby hledají podobné země, které tam pochopitelně se jakoby nenacházejí. A už jenom stručně dalšími typy, které jsou tam v těch ukázkách, myslím, zastoupeny, tak je jednak to, že přece jenom do toho povědomí středověkého pronikají jakoby některé, řekněme, poznatky nebo některé zprávy, které přece jenom o té Indii, a nám to je asi i nám, kteří se Indií jakoby nezabýváme, tak je to z těch textů patrné. No, máme tam tu zmínku o upalování vdov. Třeba to je mimochodem ale zase něco, o čem se zmiňují už antičtí autoři, je to už u Propercia. Podobně tam máme zase nějaký jakoby základní povědomí o tom, že v Indii roste a z Indie se prostě přiváží pepř, i když samozřejmě je to zase obestřeno nějakou legendou. A k těm legendám ještě, a to je teda pro Mandevillův cestopis typické a moc jakoby jinde tohle v takové míře nenacházíme, tak vy tam, kdo jste četli ten text, tak jste si všimli zmínek o jistém o Jéřovi z Denmarku. To je staročeská podoba jména rytíře, jehož jméno se čte různě, Ogír, Ožír a podobně. Je to prostě jeden z těch rytířů z družiny Karla Velikého, který se stal hrdinou těch středověkých písní a sák, které se kolem Karla a jeho dvora objevily. A prostě autor tohoto cestopisu jakoby zajímavě použil ten sižet tím, že prostě ho všude jakoby zrovna tuhle postavu, těžko říct, proč si autor cestopisu vybral prostě zrovna ji, tak ji prostě proplétá všemi těmi jakoby orientálními a exotickými zeměmi. On tam prostě všude podle něj byl, všechno to podle něj nějak jako dobil, různě se tam jako uzavíral v nesňatky a tak podobně. Což zase ukazuje, jakou má ten středověk vlastně tendenci prolínat svoje nějaké typické hrdiny literární, té dvorské kultury prostě do všech jakoby oblastí té literární tvorby. To jsou věci, které jsou, myslím, z toho textu všechny patrné a které jsem tady chtěl vlastně ukázat zejména proto, že jsou všechny pro ten středověk opravdu jakoby nesmírně typické a nám toto hezky demonstruje.
To by nezná, to, že další text je pak až vlastně z doby, řekněme, osvícenské nebo raně obrozenské, neznamená samozřejmě to, že by Orient z naší literatury nebo jenom Indie z naší literatury mizely. Tak tomu vůbec samozřejmě není. My máme řadu zmínek v renesančních dílech. Vás, kdo byste se o to zajímali, tak zejména samozřejmě odkážu na studium kosmografie české. Skutečně je škoda, že to dílo nemáme edičně jakoby zpřístupněné jako celek a že je nutno jakoby opravdu jít do toho starého tisku. Ale kdo by vás prostě zajímala ta humanistická česká jakoby recepce Orientu, tak určitě je to doporučení hodné. Spolu samozřejmě s těmi slavnými cestopisy, ať už i pro tu Indii zajímavý, ale nejenom pro ní, tak cestopis Krištofa Haranta a nebo prostě potom zejména pro tu recepci Blízkého východu, ty ostatní cestopisy, jako je Prefác Vlkánova nebo Vratislav Zmitrovic a podobně. Stejně tak Orient máme v naší literatuře v nějakým způsobem přítomen i v době barokní, ale tady je to poměrně specifické, protože tady naopak samozřejmě nastupuje recepce misijních cest do Orientu z těch českých misionářů, kteří působí v Indii. My tedy máme samozřejmě jakoby víc zpráv o misionářích působících jinde po světě, je to především střední Jižní Amerika a potom taky Tichomoří, ale prostě z těch působících v Indii tak zaslouží zmínky zejména jezuita Karel Přikryl, protože to byl muž poměrně vzdělaný, sepsal taky gramatiku konkánštiny, což je prostě jeho indický jazyk, která inspirovala potom Josefa Dobrovského. Ale to je prostě jedno, jenomže ta kontinuita se nestrácí. Já jsem přesto vybral další text, až tedy z pera Matěje Václava nebo Václava Matěje, jak chcete, ta podoba se objevuje prostě v obou těch variantách a já tu nechci úplně se pouštět do toho, proč. Tak prostě Matěje Václava nebo Václava Matěje Kraméria. My ho možná máme, pokud o něm něco víme, tak ho máme zafixovaného jako toho autora prvních českých novin. On ale nevydával jenom ty noviny, on psal i nejrůznější knihy popularizačního obsahu, určené především českému venkovskému lidu, že to musím říct tímto způsobem, ale ono to opravdu jakoby poměrně sedí pro vystižení toho recipienta. Kde se snaží vlastně ho nějakým způsobem poučit. A nacházíme knihy, kde poučuje, já nevím, ty lidi o tom, jak hospodařit, o tom, jak prostě se chovat, o tom, že se mají mít, že je to jako zdraví a tak. Ale zároveň si pak vytkl vlastně za cíl taky popsat jim populární formou vlastně celý svět, především jeho jakoby z jeho pohledu nejzajímavější části. A já tady teď, aniž bych se chtěl samozřejmě nějak jakoby chlubit vlastním dílem, tak jsem mi vyšla edice dvou z těchto kramérových spisků věnovaných právě Indii, které jsou zajímavé samozřejmě jednak tím, že jsou to první takhle nejrozsáhlejší texty rozsáhlé věnované Indii u nás, původní české. A jednak potom prostě tou formou. Kdo jste nahlédli do toho textu, zase tam máte dvě kratší ukázky. Tou formou je v podstatě dialog jakéhosi posla, který vlastně poučuje hospodáře Lipana. Ten hospodář Lipany vlastně takovým jako idealizovaným typem toho recipienta kraméryových spisů o tom, jak to vlastně v té Indii vypadá. A zároveň je to zasazeno, nebo je to podáno formou, jako kdyby vlastně probíhalo imaginárně to cestování přímo.
oni tam se vždycky někde sejdou a ten posel zkrátka tomu Lipanovi vypráví a teď se podíváme dál a teď půjdeme ještě do tohoto města. Proto taky v té ukázce jsou ty narážky na to, jak to cestování takhle vlastně řekněme imaginárním prstem po imaginární mapě je levné, úsporné a navíc pohodlné. Už jenom ta forma ukazuje, jak je někdy obtížné vůbec definovat totiž to, co je to literatura, pokud ji budeme chápat beletry. Totiž cestopis je tradičně samozřejmě dílo, které my jsme schopni nebo většinou naklonění považovat za hraničící mezi beletry a nějakou faktografií. Ale jak ten cestopis takzvaného Mandevilla, tak potom ty krameriovské takzvané fiktivní cestopisy nám znovu a znovu ukazují hranice tohoto pojetí. Obě tato díla je spíš zařadit někam do beletrie, než do děl ryze faktografických. A to z důvodů pochopitelných. U toho Mandevilla to byla jistá, řekněme, snaha o sumarizaci toho jakoby středověkého myšlení, ne modifikovaná nějakým konkrétním cestovatelovým zážitkem. Tady je to zase prostě ta forma, která sama o sobě je prostě fiktivním cestopisem. Čili opravdu my se tady pohybujeme na tak tenké hranici mezi nějak jakoby naučnou literaturou a zároveň jakoby beletrizovaným textem, že je otázka, kam to budeme v výsledku řadit a tím ale taky, jak to budeme číst. To totiž není jenom vlastně otázka jakoby nějak jako literárně vedná sama pro sebe. Já ji tady zmiňuji i proto, že prostě ono nám to jakoby demonstruje, jak my na to budeme nahlížet. Pokud budeme brát třeba to Krameriovo dílo, že je skutečně spíše beletristické, tak potom půjde o nějaké názory v podstatě dvou vypravěčů působících jakoby v tom textu. A byť ten text samozřejmě má poučit jakoby čtenáře o něčem, tak my nemůžeme, nebo myslím si, že to je jakoby to, co často bohužel ta jakoby orientální studia trošku, ať už jakoliv zaměřená, tak jakoby trošku jsou jako náchylná přehlížet, že prostě tady je určitá distance, nebo může být mezi tím prostě autorem, jako tvůrcem textu a mezi jakoby názory jednotlivých, když to řeknu velice, velice zjednodušeně, jednotlivých prostě v textu působících subjektů na nižší úrovni, jako jsou postavy. Jo. Čili prostě je na to třeba pohlížet trochu jinak ve shodě s tím, co nás potom třeba učí takové disciplíny, jako jsou prostě různé narratologie a prostě podobné jakoby literární a literárně vedné nástroje. Nicméně i tak je tento text zajímavý, ať na něj budeme, myslím, hledět jako na nějaké přímé poučení čtenáři nebo na text beletristický, protože v něm jednak nacházíme jakoby hezky sumarizované ten pohled toho takzvaného postjozefínského osvícenství. Tenhle termín je trošku sporný, ale já ho přesto rád používám, protože je vidět, jak se v něm hezky mísí jednak to, že ta doba největších těch reform, doba Josefova je prostě pryč, zároveň ta snaha osvěcovat je, a to je taky, myslím, ta, jako explicitně vyjádřeno v té ukázce, je prostě zjevná, ale zároveň už je to a i vzhledem k tomu, k jakému recipientovi je to směřováno, je to prostě osvěcování v nějakých jakoby náboženských prostě zase už hranicích. Čili ano, ono se v té ukázce říká, ať si každý tedy vyznává náboženství, jaké chce, do toho nám nic není, ale zároveň vy tam potom, kdybyste to pročítali celé, tak tam najdete řadu pasáží, kde prostě on říká, jo, a ti mají prostě všechno dobře zařízené
ale jenom kdyby byli osvětleni tím světlem té naší katolické víry, protože to je přece jakoby nejrozumější. A podobných řadu jakoby různých takových věcí tam máte hodně. Já jsem tam třeba zařadil tu ukázku, kde je explicitně kritizováno portugalské vlastně otrokářství, jak bylo provozováno v jeho indické Goji. Přesto nemůžeme říct, že by Ali Kramerius úplně tu jakoby kolonizaci těch zemí odmítal, ale pouze tam je ten přístup prostě hodně, hodně modifikován tím, že pokud to je, jakoby, nebo probíhá to v souladu s nějakými obecnými zásadami toho osvíceného jako fungování lidství, skoro bychom mohli říct jakoby s nějakými humánními prostě zásadami, tak a pomáhá to podle jeho názoru rozvíjet vlastně myšlení a prostě tvořivost těch kolonizovaných národů, tak jenom potud je to vlastně v pořádku, ale ne potud, pokud má být ta země nějakým způsobem vykořisťována, ať už tedy materiálně nebo jakkoliv jinak. Tady se zase samozřejmě odstáváme jakoby v tom problému, prostě se kterým už jste se tady určitě setkávali, to znamená v tom problému, kde to vlastně končí a co to vlastně jakoby znamená tam humánní kolonizace a tak podobně, ale to je myslím diskuze, kterou už jste tady taky asi možná měli. Čili to je jenom ukázka, že tohle prostě funguje i nebo se objevuje i v naší literatuře a to hned na samém v podstatě počátku té moderní obrozenské literatury, to tu jakoby nějak máme přítomno. Zároveň ten obraz je zajímavý tím, že se nesnaží být nějak prostě dobově aktuální. Vy tam máte zmínky o tom, jak to funguje v té Goji, máte tam zmínky o tom, jak vypadá Agra. Kramerius si byl poměrně snad, doufám, a myslím, že ano, ale že si byl vědom toho, že v jeho době už to tak prostě dávno není. Že to jsou poměry, které platily nějaké prostě především v 16. 17. století podle toho, jak co. Ale on zkrátka se nějak jakoby nesnaží vytvořit obraz, který by byl aktuální. On prostě přebírá informace z různých zase zdrojů cestopisných, literatury zahraniční, především prostě německé, ale i francouzské zejména. A je mu úplně jedno, že to jsou prostě cestopisy z různé doby, stejně tak, jako je mu poměrně jedno, že si občas jakoby odporují. Je otázka, proč tomu tak je. On se prostě asi nesnaží vůbec vytvořit jakoby nějaký, řekněme, ověřený, jakoby ověřenou podobu, třeba historický nebo opravdu aktuální, ale spíš se snaží ukázat některé jakoby obecnější věci a zachovat nějakou jakoby paměť na to, co je pokládáno za takové to, co prostě v těch cestopisech se objevuje a co je vlastně nesmírně oblíbené v té zahraniční literatuře v tomto jeho období. Čili zase se nám znovu relativizuje ta výpovědní hodnota toho cestopisu mimo beletry. Máme-li přejít k té ukázce třetí, tak tady se omlouvám za bernalákovskou slovenštinu, která asi bude jazykově bližší nám možná než slovenština dnešní, ale je teda pravopisně rozhodně nikoli. Nicméně je to asi text, který nejhezčím způsobem a v největší zkratce shrnuje něco, co se tu objevuje za národního obrození. A to je ta představa, že Slované, protože znovu se obnovuje ten slovanský mýtus, my jsme tedy součástí toho velkého slovanského národa jako Češi, takže tedy Slované mají tu svoji kolébku v Indii. Abychom to aspoň trošku osvětlili v několika málo větách. Prostě objevení
indoevropské jazykové rodiny znamenalo zároveň objevení sanskrtu. Fakt, že sanskrt vykazuje prostě řadu lexikálních, ale i syntaktických a tak dále prostě společných rysů, především s řečtinou a s latinou, tedy vzniknout nejenom srovnávací a historické jazykovědě a později indoeuropejstice jako takové, ale zároveň začaly být hodně využívány i v ideologiích rodících se nových národů. A byli to zejména Němci, kteří začnou na začátku 19. století přicházet prostě s tím, že podívejte se, teď prostě ta němčina je poměrně jako přece jenom, že jo, flektivní jazyk, který, i když proti tím slovanským samozřejmě ne, ale jinak těch flektivních rysů má poměrně hodně, tak oni ukazují, podívejte se, a my jsme prostě blíže tomu prostě sanskrtu, který je v tuto dobu považován za toho prapředka těch indoevropských jazyků. Je vlastně kladen, i když je to jakoby nesprávné a ti jazykovědci to poměrně záhy zjistí, tak je kladen do role té praindoevropštiny. A oni prostě říkají, podívejte se, a my máme jakoby řadu společných rysů a sdílíme jich víc, třeba jako lexikálních jako těch responzí se sanskrtem, než třeba, já nevím, angličtina, nebo než prostě francouzština. A proto my jsme ten starší národ, proto my jsme ty dědicové toho jakoby praindoevropského nějakého nebo těch předků. A na to samozřejmě Slované nemohou reagovat jinak, než že se podívají na tyhle německé články a řeknou, a to je sice pravda, ale my ten jazyk máme ještě flektivnější a my těch společných rysů máme ještě daleko víc a my těch jako slovních, zejména lexikálních, tedy responzí, máme prostě ještě daleko víc než vy Němci, takže prostě my jsme ještě prostě bližšími příbuznými těch Indů a tím pádem těch prvotních Indoevropanů a my jsme teda ještě ten starší národ, než jste prostě vy. To je jako hodně zjednodušeně řečeno, ale v podstatě taková diskuze tady poměrně široce probíhala, a to nejenom mezi Čechy a Němci, ale poměrně brzy se do toho, nebo abych byl přesný, tak ono to patrně prostě, co se týče Slovanů, vzniká tahle diskuze v Polsku, případně v Rusku, pak se to rozšiřuje k nám, u nás tohle hlásí v některých svých článcích bratři Josef a Antonín Jungmannové, zejména potom se toho chytne Jan Kolár. Ale produktem téhle jakoby idealizace tohoto pojetí Indie jako určité kolébky Slovanů, tak je i ta pasáž z eposu Jana Holého Svatopluk, kterou máte v ukázce třetí. Totiž ten epos sám samozřejmě jakoby nevypráví o té migraci Slovanů z Indie, to je prostě epos z doby velkomoravské a tak dále, ale prostě v jeho rámci se vypravuje ten příběh o tom, teda odkud ty Slované vlastně jako přišly a odkud pocházejí. Myslím, že ta ukázka samotná úplně moc komentářů nepotřebuje, pokud ji teda jakoby rozumíte jako takové tomu jazyku, protože je poměrně přehledná. A i když dneska nedokážeme asi úplně ocenit krásu toho časoměrného hexametru, tak je vidět, že to je jistá snaha ideologizovat ten národ jako takový, zároveň přijít vlastně s ideou toho, že z té prvotní vlasti, a zase nezapomínáme na to romantické pojetí toho, co je prvotní, tak je vlastně lepší, je to nějak jako ideální, tak si ti Slované vlastně nesou ty své vlastnosti, jo, tu mírnou povahu, to, že jakoby nerozšiřují prostě válkami to a tu lásku k obdělávání té půdy a vlastně všechny tady ty jakoby ideální nějaké stereotypy, tak jsou vlastně tady v tom pojetí zděděné
z té pravlasti. Zase mohli bychom se bavit, odkud to vlastně pochází, tedy ty stereotypy, a mohli bychom se bavit třeba o tom, jaký to mělo potom ohlas, kam se to potom vyvinulo dál, ale ono to poměrně brzo zaniká. Ono totiž za těmito koncepty samozřejmě stojí to, že vy nejenom jakoby přijmete tuto nějakou jakoby myšlenku, ale vy prostě musíte nějak konstruovat ten jednotný slovanský národ, když chcete. Když třeba chcete dokázat, že prostě ti Slované si vzali ta svá božstva třeba z Indie, no tak musíte konstruovat nějaký jednotný slovanský panteon, což prostě začne být problém v okamžiku, kdy ho prostě nebáte, že jo, v těch jako dobových pramenech zachycený. Takže ono to na jednu stranu sice pomohlo formování jakoby slavistiky jako takové, paradoxně tyhle ideologie, ale zároveň to naráželo na řadu problémů, jako třeba, že tahle ideologie najednou jakoby vlastně nebyla schopná udělat to, co si původně přece vzala. Totiž ona sice byla schopná více nebo méně úspěšně, oni s námi většinou ti Němci moc nepolemizovali, protože to bylo jakoby poměrně jedno, co si tady jako Slovaní povídají. Tak my jsme jako si tím mohli dokazovat spíš sami pro sebe, že jako jsme blíž těm Indům než ti Němci. Ale už nebylo možné vytvořit to jedno jakoby vědomí národní. To znamená vědomí české. Vy jste tím dostali nějak jakoby povědomí, že ti Češi jsou součástí nějakého toho jako slovanského okruhu, ale v podstatě proto konkrétní opravdu národní uvědomění se to ukázalo jako poměrně slepá ulička, jak ostatně dokazují i historikové národa. Připomenu aspoň Sře Hrocha a jeho práce, ale i Matsuru a tak dále. Nicméně je to velmi zajímavý rys našeho obrození. Je to něco, co zejména prostě v těch slovanských literaturách nacházíme v téhle době první poloviny 19. století hodně často. A co zase naopak jakoby není jakoby veškeré té světové literatuře společné. Jo. Tahle prostě ideologizace Indie jakožto kolébky národa je skutečně něčím, co se sice objevuje i u jiných národů, kromě těch Němců, my to nacházíme třeba taky u Litevců potom, ale zejména u těch národů, kteří už měli nějak tu základní jakoby nacionalizaci za sebou a už tam prostě jakoby existovalo nějaké jakoby to vědomí národní, tak to samozřejmě moc jakoby nenacházíme. Pokud se posuneme ještě dál, posuneme se do období už v podstatě novoromantického, do období konce 19. století. Ta drobounká ukázka z díla Jaroslava Vrchlického chce ukázat nic víc, než to, že ta představa vůbec orientu, ale zejména některých jeho částí, jako je Egypt, Indie a tak dále, i jako těch dávných prastarých zemí, přetrvává v tom romantickém myšlení. A že nikdy se nemusí vůbec projevovat formou nějakého oživování obrazů, což dělá například Zajer, když píše prostě legendy ze starého Egypta a oživuje příběhy ze staré Indie, Číny a tak dále, Japonska. Ale že může mít opravdu čistě podobu jenom básnické reflexe. To vidíme krásně na té Vrchlického básni, opravdu jakoby čistě reflexivní, kdy ta Anuradhapura, což je vlastně to asi je docela dobře vygooglitelné a možná snad i známé. Je to prostě jedno z těch nejstarších sídel na dnešní Šri Lance, kde dodnes jsou vlastně mohutné zbytky těch starších vrstev osídlení
protože to bylo prostě hlavní jakoby centrum těch starých království tam. A zkrátka bylo to, přitahovalo to pozornost samozřejmě cestovatelů už dávno. Dnes je to zařazeno na seznam dědictví UNESCO, tuším. Ale prostě tady v té básni to slouží jenom jako reflexe. Prostě my, básník se zamýšlí nad tím, že jsou nějaké takové zbytky prastarého tajemného města a jemu to slouží jako reflexe toho, že každý z nás má něco takového, zacutého, tajemného ve své vlastní duši a že se tam jakoby něco může skrývat i v nás, co může být jaksi obrazem toho. Čistě reflexivní báseň je velká otázka. Do jaké míry podobnou poezii zahrnovat do rámce orientalismu v české literatuře? A nebo spíš ještě větší otázka, jak ji vůbec interpretovat. Já tady na tu otázku nechci odpovídat. Spíš ji tu jenom nadhodit, protože odpověď na tu otázku není vůbec jednoduchá a není to tím, že já bych ji sám jakoby neznal, ale ta odpověď prostě musí být hledána a každý ji hledá tím způsobem sám. Ještě ve větší míře my to budeme nacházet u jiných autorů. Zmiňme alespoň Otokara Březinu a to, že v jeho díle, ač se tam tuším, že vůbec, anebo je jen v naprosto jakoby mizivé míře explicite o orientu nehovoří, tak se vlastně shledávají velmi silné motivy nějakého reflektování, především staroindických, jakoby některých filozofických názorů. Ovšem tam už je to skutečně jakoby interpretace textů, která v tom samém textu nemá explicitní oporu, tam Březina jako o Indii nikde nemluví a pouze my interpretací toho textu můžeme patrně nějakou jakoby reflexi, jaký vliv zjistit. Opět je otázka, jestli tohle zařazovat do proudu orientalismu v naší literatuře, nebo ne. A pokud ano, tak je ale myslím velmi, velmi potřeba odlišovat to od těch případů, kdy je orient zmiňován explicite, protože zkrátka ten typ z vztahování se je už ze své podstaty jiný. No a když konečně v tady tom opravdu telegrafickém přehledu, který má, a znovu opakuji za cíl, opravdu spíš ukázat na rozmanitost toho, jakým způsobem může být už jenom ta Indie a tím spíše potom celý Orient v naší literatuře chápán, reflektován a zobrazován, tak když se posuneme ještě dále, tak jsem vám vybral několik ukázek z poměrně málo známého autora Arnošta Čecha z Čechenherců. Musím úplně říct, že to skutečně je autor poměrně v lecčem zároveň zvláštní, v lecčem zase autor, který úplně opravdu jakoby, není to jako žádný vrchol meziválečné literatury. To jako nebude tvrdit asi nikdo. To už ostatně, co si budeme říkat, poznáte určitě sami z těch jako ne úplně umělecky vybroušených veršů jeho básní, ale je to autor, který svým amatérským zájmem o všechno indické, jehož plodem je taky například román Šiva božský tanečníkem nebo amatérský výklad brahmánské filozofie, tak ukazuje to, co asi bude v jisté míře předmětem nebo bylo některé z dalších přednášek. A to je vlastně vzrůst toho amatérského zájmu o to indické, řekněme, duchovno. Totiž my najednou se, a je to zejména ten konec 19. století, kdy se začínáme setkávat s potřebou
nějakým způsobem reflektovat tu východní filozofii, východní duchovnost, východní přístup k náboženství. Hledá se řada cest, proto vůbec prvním takovým jako velkým představitelem tohoto směru byl u nás František Čupr. To byl filozof spíš jakoby schopenhauerovského ladění. Potom samozřejmě ten velký boom první okultních různých směrů, zase které k nám sice jakoby přicházely z ciziny, to je nesporně pravda, ale tady prodělávali určitý svůj vývoj, který vlastně trvá potom hlavně především v tom období meziválečném, pak pochopitelně za režimu komunistického jen jsem se skrýt jakoby nějak jako do podzemí, abychom to tak jako řekli, a pak se zase objevuje hlavně v těch 90. a nebo od těch 90. let. Plodem v podstatě tedy toho je i ta první z těch dvou pásní, které v tom textu máte, kdy najednou je tady ten nastolen ten rozpor mezi tou západní vědou, ještě je to prostě symbolizováno krásně tím anatomem, který pitvá prostě ta těla a teď jako v nich teda je rozebírá, hledá v nich, kde je teda v nich ta duše a tohle. A mezi tím indickým jogínem, který zkrátka nestratil tou jakoby odpoutaností od té zbožnosti a od vnímání toho duchovního, tak nestratil jako ten člověk západní vlastně ten kontakt s tou skutečností, kterou nemůžeme tím vědeckým poznáním zachytit. Ta druhá báseň zároveň, a tím vlastně budu tenhle přehled končit poměrně záměrně a schválně, tak ta druhá báseň reflektuje. Já nejsem schopen určit a nejsem schopen říct, protože se tím autorem jakoby úplně nezabývám, jestli to je na základě nějakého skutečné známosti list, nebo jestli je to prostě čistě jeho fantazie, ale to není úplně podstatné. Důležité je, že ta báseň druhá zachycuje svým způsobem ty rodící se vztahy, už jakoby skutečně vzájemné, mezi naším československým státem a mezi rodící nebo osvobozující se Indií. To je totiž zase něco, co v té meziválečné době hodně rezonuje. Ono zodpovědnost za to do jisté míry nese Vincenc Lesný jako zakladatel naší indologie a jako přítel básníka bengalského a nositele Nobelovy ceny za literaturu Rabindranatha Tagora. To, že tam to Československo se samocítí jakoby nějakým zvláštním poutem vázáno k té nově vznikající Indii. To samozřejmě potom potrvá, i když jakoby v jiných intencích během těch let 50., kdy Indie se bude za předsednictví Jawaharlala Nehru a nějakým způsobem profilovat levicově, ať už to budeme nazývat, jak chceme, tu jeho vládu, tak prostě tam zase jakoby ty přátelské svazky potrvají z trošku jiných důvodů. Ale ta Čechnehercova báseň je hezkou ukázkou toho, jakoby jak tohle vzniká a jak tohle může být zase přetaveno někam do rámce beletrie a do rámce básně jako takové. Jenom proto tady ten svůj přehled končím, protože jak se vznikem moderní Indie, tak se vznikem, řekněme, nebo s nástupem socialistického režimu u nás, v naší literatuře, tak vůbec s nástupem trochu jiné literatury, prostě druhé půlky 20. století se ta situace poněkud mění a je prostě do značné míry jiná. Já ale přesto doufám, že ten přehled
aspoň trochu, i když se nesnažil o žádnou úplnost, takže aspoň nastínil, jako rozmanité možnosti tady máme při literární recepci Orientu, kde všude ji můžeme hledat. Ale i to, jak nesmírně složitý ten náhled na ty texty, zejména jsou-li to texty beletristické, je. A že je velmi někdy zavádějící ty texty interpretovat čistě jenom jako fakt, jakoby, co nám sdělují svými fakty, ale musíme vždycky počítat s tou jaksi distancí literární, která se v nich tvoří už jenom tím, že se jedná právě o beletrii anebo o silně beletrizované texty jiného typu, jako byly například ty texty cestopisné. Jenom úplně na závěr, a to už je spíš technicky, minutka, pár slov k té sekundárně doporučené literatuře. Jsou tam většinou texty vůbec k evropské recepci Indie. Jeden z těch textů, ta jedna studie je výbornou studií právě k fenoménu těch kramériovských cestopisů, pokud by vás to zajímalo, i když to ukazuje na příkladě cestopisu věnovaného Egyptu, tak ale prostě ty závěry jakoby v zásadě platí. A poslední poznámka, snad jenom ta česky psaná monografie Iva té Budila, já si uvědomuji úplně a to, že jednak autor je poměrně kontroverzní osobou v některých kruzích a i to, že ta jeho kniha není úplně novátorská, ale je to spíš takový jako kompilát ze zahraniční literatury, ale přesto je to prostě základní dílo psané na toto téma v češtině, takže prostě pokud se nechcete jakoby tím zabývat nějak do hloubky a jenom chcete získat nějaký jakoby nejzákladnější přehled, tak určitě je, myslím, jakoby se dá doporučit s tím vědomím, že se nejedná skutečně o žádnou jakoby přelomovou práci a proto jsem vám ho do té literatury zařadil. Tak to jenom pár závěrečných poznámek k tomu, co je obsahem druhé části toho seznamu literatury, který byl nahrán nebo vám nějak asi doručen. To by bylo ode mě pro tuto chvíli všechno. Já jsem určitě na spoustu věcí zapomněl a ještě spíš určitě spousta věcí ode mě byla řečena nejasně nebo nesrozumitelně a proto budu rád za jakoukoliv diskuzi a stejně tak odezvu od vás. Takže Jiří, děkuji moc za přednášku a pro naše posluchače podcastu a naše diváky na YouTube. Teď ještě doděláváme Q&A, kde tedy zazní otázky, které pokládali studenti i kolegové během přednášky naživo. Takže první otázka. Ovlivnili nějak čeští misionáři posun toho pojetí Indie od jakési země monster k takové, řekněme, pravlasti jazyka nebo kultury? Ta odpověď je velice, velice nejednoduchá a nesnadná, především z toho důvodu, že těch misionářských zpráv, těch relací misionářů českého původu je poměrně málo. My můžeme samozřejmě soudit, že jich bylo víc, že se ztratili, ale i tak to byly zprávy většinou určené, prostě listy určené, vyloženě vysílající organizaci. Čili jejich zveřejnění bylo až věcí pozdější. Mnohdy ještě dneska se vydávají z rukopisů. A pokud se už ve své době dostávali do veřejného oběhu, tak to bylo v rámci širších kompendií misionářských zpráv, zejména samozřejmě tedy členů Tovaryšstva Ježíšova, které ale se nezaměřovaly pouze na nějakou provenienci, ať už tedy misionářova původu nebo misionářova působení. Zkrátka byly to relace misionářů z nejrůznějších jaksi částí světa,
působících opět na nejrůznějších misích. Takže určitě jakoby ten český vliv misionářů si myslím, že není úplně možné. Pro nás je to spíš určitá jednak kuriozita a jednak potom doklad o tom, že i ti misionáři českého původu byli začleněni do toho širokého působení jezuitů misionářského v těch orientálních, ale i v těch orientálních zemích, ale i například v Americe. Díky moc za odpověď. A další otázka, která padla v rámci diskuze po přednášce na univerzitě, byla, jaké cíle sledoval Kramerius u těch cestopisů, které vydával? To je velmi zajímavá otázka. Já za ní děkuji, protože Kramerius byl snad vůbec prvním nebo jedním z prvních, kdo si u nás uvědomil ten široký potenciál cestopisu, to, že je to vlastně opravdu žánr nacházející se na rozhraní nějaké literatury, řekněme, naučné nebo populárně naučné a dnešním termínem bychom řekli rekreační nebo zábavné. Čili na rozhraní toho, co se obvykle označuje za ty dva jaksi póly toho, na co se produkcí svojí svého nakladatelství, svojí české expedice zaměřoval. Proto patrně pro něj ty cestopisy byly tak zajímavé a z toho také plynou samozřejmě ty cíle, které sledoval. Je to jednak poučení čtenáře, přičemž ale tedy je zajímavé a znovu zdůrazňuji, že se nesnažil o nějakou informaci dovedenou do jeho současnosti, ale prostě o nějakou obecnější informaci, obecnější přehled, čili možná nevědomky podával českému čtenáři takový obraz těch orientálních zemí, jaký mohl průměrný například německý čtenář získat z nejrůznějších právě cestopisných kompendií nebo sumářů, které hojně vycházely v druhé půlce 18. století a které právě kombinovaly a spojovaly cestopisné zprávy nejrůznějších autorů z nejrůznější doby, nejrůznějšího zaměření a tak dále. Čili i v tomhle ohledu ten Kramerův text nebo ty Kramerovy texty poskytují cosi, co je vlastně srovnatelné s dobovou produkcí. To je pořád tedy ten jeden cíl, kde pořád převažuje ta zábavnost. Vy prostě seznamujete čtenáře s něčím exotickým, nevídaným, ten recipient, který je v tom textu zastoupen tím hospodářem Lipanem, neustále upozorňuje na to, že to přece není možné, aby prostě takhle někde žili a aby takhle to někde vypadalo. Čili tak jakoby jakási osvětová funkce. Na druhé straně je tady ještě ten apel zvýrazněván tím osvícenským hladem cestopisu. Zkrátka to postjozefínské osvícení, kde už se samozřejmě nějakým způsobem mísí ty josefínské ideály s tím zase sílícím katolictvím a sílící zbožností, která samozřejmě po Josefovi, respektive po Leopoldovi i v souvislosti s napoleonskými válkami zase začíná sílit u nás, tak i tady ty apely tady jsou. My tam jakoby častokrát čteme o tom, že kdyby tenhle národ prostě měl možnost té osvícení tou pravou vírou nebo tím pravým jakoby naším rozumem evropským, takže prostě by byl daleko dokonalejší než je teď a tak podobně. Zároveň někdy tam nacházíme opravdu čistě praktické pokyny, nacházíme tam pokyny o tom, že by se lidi měli třeba mít a koupat, protože to je zdravé.
jak by měli hospodařit, jak by měli osévat pole, jak by naopak jako neměli třeba hospodařit se svými financemi a tak podobně. Čili ty cíle jsou jakoby mnohé, ten cestopis je v tomhle hodně široký a všechny ty Kramérovy texty jsou takové, ale především jsou to opravdu apely na ty oba póly, jednak na tu zábavnost a rekreační funkci a jednak na tu hlavně funkci didaktickou pojatou v rámci toho osvícenského apelu na čtenáře jako takového. Díky moc. A další téma, které kolegy zaujalo, bylo to, že Mandeville ve svém cestopise vnímal monstra spíše jako lidi, ačkoliv třeba i v novověku nebo asi i ve 20. století byl jaksi trend nepovažovat za lidi ani příslušníky jiných etnik nebo kultur, natož potom třeba lidi, kteří mají různé zvířecí hlavy a podobně. Můžeš to nějak okomentovat? Můžu se o to alespoň pokusit. Tady se přiznávám, že nejsem medievista a nemám na to úplně to zázemí, z něhož bych čerpal. Spíš tedy půjde o jakousi hypotézu. Nicméně se domnívám, že když mluvíme o těch lidských monstrách, a to je skutečně jakýsi terminus technicus, tak se dostáváme až do antiky. A to poměrně kontinuálně. A podobné zprávy můžeme hledat i u antických autorů, kteří dávají najevo ostentativně svůj čistě pragmatický a vědecký přístup, jako je Strabon z Amazie, nebo samozřejmě Plinius starší ve svém přírodopise. Potom tyhle zprávy antické jsou jakoby daleko rozsáhlejší v tom románu o Alexandru Velikém a samozřejmě Gaius Solinus spolu s Isidorem ze Sevily potom působí jako takové pokladnice, jako takové zásobárny, jako nejrůznějších možností, co se vším se dá jakoby v podstatě skřížit a co kde různě žije. Tady bych jakoby řekl, že leží ten základ toho rozlišení člověk nebo poločlověk a zvíře na základě toho, že těm tvorům je přisuzována jakoby nějaká sociální struktura. K tomu, proč to tak je, zůstává i u toho Mandevilla. Zatímco v tom raném novověku to je třeba trochu jinak, tak tady bych řekl, že ten průvod může být vlastně hodně prostý. Zkrátka, vy můžete bájit a vymýšlet si cokoliv o vzdálených krajích, kde žijí lidé s psími hlavami a podobné věci, organizovaní v nějakém jako státě, ostatně podobně. Vzpomeňme jenom na Amazonky. Jo. To je vlastně něco podobného, když to není tak jako vyhrocené. Ale na druhou stranu, když najednou potřebujete tu pracovní sílu a získáváte ji s těmi prostě tím otrokářstvím, ať už zotročujete prostě Slovany jako Germáni, nebo ať už zotročujete, to je potom asi podstatnější, třeba africké obyvatelstvo nebo tak, tak prostě se najednou jste jakoby v trochu jiném diskurzu. Vy si jako křesťanský člověk jste najednou vědom, že si dopouštíte něčeho, co úplně jako není tak lehké odůvodnit písmem svatým, i když samozřejmě ty různé pokusy tam jsou, především ta nerovnost tří synů Noémových a tak podobně, ale prostě přece jenom to není úplně košér, jak bychom řekli. A vy tudíž musíte najednou se dostáváte do styku s tou jinou kulturou, kterou chcete zotročit, potřebujete ji jako pracovní sílu, cítíte se jakoby vyšší, než je ona a najednou máte ten pocit, že teda to musíte nějak dokázat, proto to budete dokazovat těmi teoriemi, že vlastně ti lidé jste jenom vy, zatímco oni ne. Představme si jenom tu situaci, kdyby skutečně, a je to opravdu kuriozní, ale kdyby například skutečně ti středověcí rytíři zmiňuje například Mandeville toho o Jiře, kdyby skutečně
se někam dostali a tam by skutečně spatřili na nějakém podle nich nižším civilizačním stupni ty jednak pohanské a jednak prostě podivným způsobem žijící lidi s přímými hlavami. Já se domnívám, že by je taky velmi rychle přestali označovat za lidi a začali by je označovat za zvířata, když by zjistili, jak mohou využívat jejich nějakých pracovních potenciálů a že s nimi mohou nějak koexistovat. Ale říkám, to jsou skutečně jenom moje hypotézy. Tady by asi medievista byl odbornějším. Děkuju. A další prosba od studentů byla, jestli bys mohl doporučit, kde by případný zájemce našel onu mluvnici konkanštiny, kterou si v přednášce zmínil a kdo je jejím autorem. Autorem té mluvnice je jezuita Karel Přikryl, který spolu se svým kolegou Vilémem Obstciererem působil v Indii kolem poloviny 18. století. V podstatě je to úplně představitel té poslední generace jezuitů, kteří pak byli z Indie vypovězeni. On byl dokonce dlouho vězněn a jeho osudy jsou poměrně pohnuté. Edice tak vyšla v archivu orientálním. Jejím editorem byl lingvista indického původu José Pereira. On byl dokonce rodilým mluvčím konkánštiny a prostě byl znalcem latiny, výborným. Proto se té práce taky ujal, dokonce byl tady v Československu, tuším, kvůli tomu, aby to udělal. Takže ta edice je dostupná v archivu orientálním a velice, myslím, podrobnou studii právě o životě Karla Přikryla a jeho díle, tak tam napsal Miloslav Krása, jako jeden z našich předních indologů. Další otázka je, jestli nějak souvisí narrativ o mírnosti Slovanů s narrativem o indoevropském jazykovém nebo kulturním dědictví a jeho jaksi stáří a dokonalosti a podobně. To je velice spletitá otázka. Já se domnívám, že nejsem úplně schopen to tady vyčerpat v tom čase. Ten narrativ o mírnosti Slovanů pochází, nebo on je starší, ale je samozřejmě spopularizován na celoevropské úrovni Johannem Gottfriedem Herdrem a jeho idejemi k vývoji lidstva. Přičemž je zajímavé, a naši obrozenci si toho byli velmi dobře vědomi, že podobných výrazů o mírnosti a neustálém útlaku, který ten národ musel snášet, tom, že přijde ještě jeho velká hodina, kdy ten národ povstane a tak dále, tak Herder užil jak o Indech, tak o Slovanech. To se potom samozřejmě stalo jako velice vítaným historickým argumentem, že tady máme jaksi podobný osud. Nicméně ten narrativ celkově té starobylosti, tak je dán opravdu, řekl bych, spíš tou snahou Slovanů za prvé uchytit se nějak, jak si v té velké historii, v té takzvané historia magna, prostě nějak přijít k těm kořenům. Ono to samozřejmě bylo jednak možné přes antiku, což vždycky měli snadnější ty národové románští nebo i Angličané a tak, než Slované nebo Germáni. Germáni, zejména Němci, na to taky šli původně přes tu antiku, především po objevu Tacitovy Germánie. Ale přece jenom ty vazby nebyly tak úplně a pak prostě s objevem toho, že ta jaksi sanskrt nebo tehdy pokládaný v podstatě, když to hodně přeženo za tu praindoevropštinu, tak je přece jenom starší ještě a dokonalejší než ta řečtina a latina, jak se vyjádřil už William Jones, tak prostě najednou se to objevilo jako lepší možnost, k čemu se vlastně vstáhnout, když té antice k tomuto dědictví klasickému to úplně nešlo. Navíc to bylo hodně, hodně podníceno opravdu tím objevem flexe. Jednak v němčině, jednak v těch slovanských jazycích, která byla dlouhou dobu
pokládána vlivem těch německých jazykospisců, jako byly nejenom oba Schleglové, ale i Bob, nebo potom ještě i Schleicher, Grimm, tak byla pokládána za něco jakoby dokonalejšího zaznámku toho, že ten jazyk je vlastně dokonalejšího typu. Takže já si jakoby myslím, že určitě ten narrativ o té mírnosti Slovanů tady silný je, představuje určitou paralelu k té Indii, která je zcela si uvědomovaná a je tematizovaná, to určitě ano, ale je to spíš, já bych řekl, jakýsi pomocný argument. Není to prostě jakoby to, co hlavně ty naše, ale nejenom naše, ale polské nebo ruské nebo později jihoslovanské obrozence vedlo k vymýšlení těchto narrativ a konstrukcí. Další otázka je, jaký vliv mělo v českém prostředí Kiplingovo dílo? Opět, velmi složitá otázka, na kterou já si v současném stavu svého bádání netroufám úplně tak odpovědět. Co zatím můžu říct? Že Kipling byl tady od počátku nebo od přelomu 19. a 20. století nesmírně populární, o čem svědčí nejenom četné knižní překlady jeho děl, pokusy o jeho spisy, časopisecké překlady, ale i četné recenze a tak dále. Nicméně, pokud bychom se měli ptát, jaký měl vliv na to vnímání Orientu nebo vnímání Indie jako takové, tak tady je nutno si uvědomit opravdu to, že on byl skutečně vnímán jako autor zábavné beletry, jako autor něčeho, co představuje do jisté míry jakýsi fikční svět, který je inspirován samozřejmě Indií do značné míry, tou kolonizovanou Indií. Ale to byl prostě jenom jeden svět. Zároveň tady opravdu fungovala představa té staré Indie, té Indie, asi ne už úplně slovanské, ale prostě Indie, nějak jakoby více s námi zpřízněné Indie, Indie tradic filozofických a Indie prostě těch starých narrativů literárních. A vlastně já bych řekl, že jde o utvoření jakýchsi dvou fikčních světů, jakýchsi dvou fikčních podob Indie do jisté míry, které tady vlastně vedle sebe fungují jakoby paralelně. Oni na sebe často nějak jako narážejí, nějak na sebe jakoby občas zautočí, a to především v dílech teda výlech katolických misionářů, ale nikdy to není tak, že by jeden ten diskurs překryl ten druhý. Díky moc. A další otázka bude trochu obecnější. A to, jestli je při úvahách o orientalismu možné nějak stanovit hranici mezi naučnou nebo faktografickou literaturou a beletrizovaným textem. Jestli do určité míry není každý text beletrizovaný a zároveň i jaksi silně beletrizované texty nejsou nějakým způsobem vypovídající faktograficky o společnosti a kultuře. Tak to je opravdu otázka obecná. Já bych řekl, že až trochu filozofická. Já bych odpovědním slovem, že ne. Že to není možné stanovit jako nějakou určitou pevnou hranici. Ono je spíš podle mě nutné si neustále existenci nějaké té hranice, byť je třeba vágní a někdy třeba dost jako neuchopitelná, tak si ji prostě uvědomovat. My si musíme být vědomi toho, že autor opravdu silně beletrizovaného textu do značné míry vytváří fikční svět, který samozřejmě, aby byl nějak srozumitelný, a protože se jedná o tradiční fikční světy, ne o nějaké jakoby moderní experimenty, řekněme, tak vychází z naší zkušenosti. A to, pokud mluví o konkrétní zemi a konkrétních lidech, tak samozřejmě jakoby z nějakých konkrétních zkušeností. Na druhou stranu, opravdu, tady je podle mě fascinující toto široké pásmo těch textů,
které jsou opravdu někde na přechodu. A to je opravdu široké pásmo. Na jedné straně prostě třeba ten Zajerovský koncept obnovování obrazu. No, něco, co vychází z historických pramenů nebo z podání určitých prostě mýtů a tak podobně. Ale co je zpracováno vědomně prostě Zajerem, teď myslím jakožto autorským subjektem, do nějaké jemu vlastní, čistě osobité fikcionální výpovědi. Tak prostě, co je, jak vybírá, co jak konstruuje, ono vždycky, nebo většinou se jedná o nějakou jakoby uzavřenou konstrukci, o nějaký opravdu budovaný svět, ať už je více méně fikční, nebo spíš více nebo méně fikční a více nebo méně reálný. Prostě ty hranice jsou, zároveň jsou prostě nezřetelné. Ale já si myslím, že není důležité je určovat, ale je důležité o nich jakoby vědět. A že by byla chyba přistupovat k beletry tak, jako se to někdy děje v těch orientalistických přístupech. Že k ním opravdu přistupujeme jako k té literatuře čistě faktografické. To si myslím, že se dopouštíme jako značného zkreslení, které může být jednak způsobeno tím jako zaměřením, na co se vlastně zaměřujeme, že tam jako hledáme ty obrazy toho orientu. A jednak někdy i, jako je tomu třeba u Edwarda Sida, tím přístupem, který se tedy hlásí k Michelu Foucaultovi, ale on je v podstatě ovlivněn nějakou tou marxistickou teorií odrazu v literatuře. Čili to je něco, co může potom zkreslovat. Ten obraz může zkreslovat jakoby to, jak my budeme vnímat to celkové gesto, semantické gesto toho díla jako takového. Prostě musíme si být neustále vědomi a musíme neustále velice opatrně, myslím si, sledovat stupeň a zvažovat stupeň beletrizace a fikcionalizace toho díla. Je to obtížné. A je to vždycky záležitost jakoby subjektivní. Nám k tomu můžou pomoct tako ledacos, jo, literárně historická fakta a zprávy o recepci toho díla a tak prostě podobně, nebo i třeba rozbor prostě stylistický, nebo rozbor práce s fakty, pokud zjistíme, odkud autor prostě čerpá ta fakta a tak podobně. Je to ale vždycky prostě práce jakoby subjektivní. Ale myslím si, že nesmí být zanedbána. Je to jakoby jeden z těch oříšků, které si myslím, že tu práci na vůbec recepci orientu v literatuře nesmírně jakoby stěžují. A proto se je řada autorů snaží jakoby nějak obcházet. Ale myslím si, že pokud prostě na to nepřistoupíme, jako na fakt, že to tak prostě je, tak prostě budeme mít ty obrazy nějak jakoby nevědomě, neustále prostě zkreslené, pokřivené a ta tvůrčí imaginace autora beletristy se nám z toho prostě bude vytrácet. Omlouvám se za takhle širší odpověď. Díky moc a možná další a související otázka. Jestli někdy není nálepkování literatury jako orientalistické poněkud unáhlené. Já osobně mám podobnou zkušenost vlastně se spiritualitou, kde docela často ty orientální motivy s těmi zeměmi jejich původu nemají moc společného a vlastně se stávají jenom jakýmsi aparátem nebo plátnem pro promítání vlastních představ a prožitků. Tak jak je tohle v literatuře, nebo jak se na to díváš jako literární vědec? To je zase otázka, která by vyžadovala, myslím, několika denní diskuzi, ale my si musíme uvědomit to, co se dneska zapomíná pod vlivem toho velkého vlivu
především té Saidovy monografie, příznačně nazvané Orientalismus. A to je široký původní význam toho pojmu. Totiž, a to zmiňují například i některé recenze českého překladu té Saidovy monografie, tak prostě Said ten termín užívá najednou jakoby v jiném smyslu, než v jakém se užíval diskurzu dosud. On z něj prostě dělá nějaký určitý přístup orientu. Ale původně ten termín je užíván a podle mě logičtěji pro jakýkoliv prostě projev occidentálního zájmu o orient. Především teda v literatuře, v umění a tak dále. Jo? Čili pokud budeme přistupovat na toto širší vymezení orientalismu, čili nebudeme se zabývat tou jakoby ideologickou stránkou a tím, co to má vypovídat, a že to má tvořit jakoby nějaký jednotný diskurs a to, jak to všechno jakoby se definuje, ale budeme se opravdu držet těchto starých, širších definicí, tak dospějeme k tomu problému, který bude formulován trochu jinak. A to je, jak určit, která všechna díla tam budou spadat. Laicky řečeno, ten problém se nám jakoby vlastně převrátí na druhou stranu. No. Zatímco předtím my jsme si mohli říct, tak nám tam prostě spoustu věcí nespadá, tak takhle budeme-li orientalismus definovat šířej, nám tam zase spadá úplně všechno. No. A tady je vlastně pomocí to, o čem se často mluví, jako o těch obrazech, o těch imago. Totiž, že my tam do tohoto diskurzu počítáme pouze ta díla, která tu zemi orientální nebo tu kulturu, nebo protože většinou se nemluví přímo jakoby o celém orientu, ale je to specifičtější, taky explicitně nějak zmiňují, buď přímo, nebo nějakou jakoby tak zřejmou narážkou, tak jakoby zřejmým odkazem, že prostě ta identifikace prostě nemůže být jiná. Jinými slovy, pokud napíše Zajer povídku nazvanou Kunálovy oči, v ní bude vystupovat Ašóka, jeho syn Kunála, bude možno dohledat, že je to povídka založená na buddhistické sbírce Divyavadáně a tak podobně. Je to něco trochu jiného, jako když Otokar Březina bude psát svoji velmi subjektivní lirickou poezii, v níž se dají analýzou nalézt ozvuky četby jakoby indických, například Upanishad, nebo tam se hodně vidí ozvuky třeba Bhagavad Gita a tak podobně. Jo? Ale to už je určitá interpretace, která je založena na nějaké interpretaci, řekněme, učených jakoby orientalistů nebo Březenu, Agu a tak podobně. Není to prostě něco, co by ten orient, nebo tady v tom případě tu Indii, tematizovalo explicitně. To je téma, zdá se vnějškové, ale ono to tak není, protože my nakonec jakoby zjistíme, že pokud něco vnějškově utváří ty obrazy toho orientu, tak je to samozřejmě to, co o něm jakoby vlastně mluví přímo, protože to, co o něm jakoby mluví nepřímo, tak je vždycky otázka, jestli o něm mluví nebo ne. Jo. To je řečeno jako hodně laicky. A poslední část té vaší otázky, jestli tyhle obrazy, když už jakoby vyextrahujeme teda nějak tyto texty, tak jestli jsou nebo nejsou vypovídající o orientu nebo spíše o nás, jsem si velmi nejistý tím, že můžeme spolu zase s Edwardem Saidem třeba potvrdit, že jakoby to, že my o tom orientu vypovídáme, svědčí už prostě třeba o nás to, že my jsme ti nadřazení. To si myslím, že jakoby je trochu specifičtější případ, o čem jakoby Said mluví, a že to nelze úplně zobecnit na celý ten diskurs i třeba jenom 19. století, protože ten je daleko širší. Ale určitě máte pravdu v tom, že to vždycky opírá o obou těch subjektech
a někdy ve větší míře o tom heteroimagu, někdy o tom autoimagu. To prostě tak je. A my si musíme připustit, že i v té naší recepci Indie, jak jsme tedy viděli, například pokud se mluví o původu Slovanu, tak opravdu to nemá asi tolik vypovídat o Indii samé jako o něco o nás, o našem národě, ale určitý obraz té Indie se tím svým způsobem vytváří vlastně jako v zrcadle, abych to tak jako přirovnal na závěr tohohle trochu zmateného výkladu. Díky moc a už taková poslední prosba nebo téma. A to je, jestli by bylo možné naznačit, v čem byl u nás v českém prostředí specifický vývoj o něch importovaných, řekněme, okultních směrů a nebo jejich recepce v literatuře. Děkuji za tu otázku. Tady budu velmi stručný. Já jsem tady představoval, že na začátku, že mým tématem je recepce Indie převážně do té první světové války. A to je doba, kdy ty okultní směry byly oficiálně prostě zakázané. Vy jste nesměli oficiálně jakoby publikovat něco takového. Ono se to dělalo, ale těch pramenů dneska je dochováno hrozně málo, protože prostě to bylo cenzurováno, bylo to zabavováno, šířilo se to někdy až téměř jakoby kolportážně a téměř, člověk by řekl, až jako skoro samizdatem a tak podobně. Uvolnění nastává po roce 1918, s tím okamžitě nastává boom té okultistické literatury nebo potom mystické. Navíc přichází a začíná být činná, teda ono už jakoby za války, ale potom v roce 18 začíná být plně činná, velmi, až bych řekl, magneticky přitažlivá a silná osobnost Karla Weinfurtera, která ten celkový obraz našeho mysticismu a okultismu hodně ovlivňuje. Ale tady k tomu já bych doporučil především monografii Milana Fujdy o akulturaci hinduismu u nás, kterou jsem uvedl i v tom seznamu úvodním literatury k téhle přednášce. To je, myslím, základní příručka, místě hodně obecná, ale základní a výborná příručka pro seznámení se s tou problematikou. Samozřejmě vyžaduje to potom další studium, ale pro ten jakoby základní přehled těch specifik české recepce je to, myslím, výborná knížka. Tak díky moc za odpovědi na všechny otázky a pokud by naši posluchači nebo diváci na YouTube měli nějaké další doplňující dotazy nebo komentáře, tak určitě budeme rádi, když nám napíšou zprávu nebo se ozvou. Takže děkuju a měj se krásně. Tak i já děkuji za pozvání, děkuji za možnost tady vystoupit, děkuji za otázky a především samozřejmě děkuji za pozornost, milou. Loučím se tímto s vámi a skutečně těšilo mě a snad někdy zase třeba naslyšenou.